na zajímavé mobilní hry, určitě mrkněte na kanál HonzyGames.cz, zanechte tam odběr a like. Pokud vás zajímají fantasy knížky, tak se podívejte na kanál knihomol.cz. Také tam můžete dát odběr i like. Oba dva kanály budete mít dole v popisku videa. Také tam budete mít odkaz na můj Twitter, Madlibs a ostatní moje sociální sítě. Užijte si video. Plánoval jsem to dlouho, ale teď až se mi naskytl čas natočit tohle speciálnější videjko. Podíváme se totiž na stránku AllMusic. Pokud byste někdo nevěděl, o čem tahle stránka AllMusic je, tak je to o tom, že tam jsou vlastně profesionální nějací prostě hudební poradci, kteří vlastně hodnotí poměrně skoro všechna hudební alba. Jsou tam opravdu skoro úplně všichni umělci, zpěváci, kytaristi a všechno možný, ale někdy u těch hodnocení se strašně rageuju. Strašně moc. A proto jsem se rozhodl, že vám dneska ukážu, jak se umím vyrageovat a podíváme se na to hodnocení těch alb. Tak jo, my už se teda nacházíme na samotné stránce AllMusic a funguje to tady tak, že tady prostě si napíšete toho interpreta, pak tam máte jeho desky a díváte se na hodnocení těch jeho desek. Jako první jsem si tady vybral Yngwieho Malmsteena, kterého asi, pokud se někdo aspoň trochu zajímá o metal, tak ho zná. Je to neoklasický kytarista, je to úplně výborný kytarista, má výborný songy. A my si tady navolíme ty diskografii. A jdem se dívat na to hodnocení těch alb. Rising Force. Máme tady Rising Force. To je debut. S tímhle trošku docela souhlasím. S tím, že tomu dali 4 hvězdičky, protože jsou tam strašně dobrý, dalo by se říct, i skladby, ale má to nějaký mouchy. Marching Out, tam bych nechal ty 4 hvězdičky, ale to zase není takový hrozný. Trilogy, tam bych možná přidal i půlku hvězdičky a dal tam 4,5. Odyssey. Tak tady právě začíná to moje rageování, o kterém jsem vám mluvil. Protože Odyssey je nejslavnější album tohohle z toho typka. Má tam písničky Rising Force, Heaven Tonight, jsou tam písničky Deja Vu a tak prostě. A oni mu dali jenom dvě hvězdy. Trial Be Fire, Life in Leningrad. 1,5 hvězdy, lidi, není moc jako... Sakra, jak tomu někdo mohl dát 1,5 hvězdy? To je jeden z nejlepších živáků prostě metalových. Exclipe. No dobře, s tím souhlasím. Možná bych tu půl hvězdičku přidal. Fire and Ice. Fire and Ice je deska, která si podle mě zaslouží 4,5 hvězdičky a ne 3. Dobře, to není zas tak strašný. Seven Sing se přiznám, že celou desku jsem neslyšel, takže to nevím. Power and Glory, to nevím, co je vůbec. To ani není, myslím, nějaká deska. Magnum Opus. Magnum Opus je pro mě srdcová záležitost. A když já vidím tohle, tak si říkám, že to je prostě urážka. 5 hvězd jasných. Inspiration, to jsem neslyšel, ale vím, že to je, takže to nevím. Facing the Animal, to album je celkem dobrý, ale jo. Yngwie Johan Malmsteen, Concerto Suite for Electric Guitar and Orchestra in E-flat minor opus 1. 5 hvězd. Co to jako je? 5 hvězd bych tomu dal. Alchemy. Album Alchemy bych dal 3 hvězdičky, jsou tam dobrý skladby, ale možná někdy trošku blbý. War to End All Wars.
Tohle album, tomu bych dal 4 hvězdy, protože obsahuje výborné skladby, výborné písně, včetně Miracle of Life, výborná balada. Genesis, no, tak tohle album zase bych on na těch 2 hvězdama. A oni tomu dali 3,5. To album má špatný zvuk, to album má hrozný zvuk. No, ok, tady to je s nějakou skupinou. Perpetual Flame, ty novější už jsem neslyšel, takže to tady hodnotit nebudu. Jako další jsem si připravil skupinu Led Zeppelin, kterou všichni znáte. Takže si dáme diskografii. Led Zeppelin. 5 hvězd. OK, tak s tímhle souhlasím. Možná bych půlku ubral, ale nevím. Souhlasím s tím. Led Zeppelin 2. Dobře, taky souhlasím. Led Zeppelin 3. Tomu bych dal klidně 10 hvězd. Kdyby si šlo. Led Zeppelin 4. Znovu 5 hvězd. Houses of Holly 5 hvězd. Psychic Graffiti 5 hvězd. Zatím s tím souhlasím, akorát Houses of Holly bych možná dal 4,5. Prezence. To je celkem nic moc album, takže s nimi souhlasím. Song Remains the Same, ten soundtrack. A soundtrack není, ten soundtrack je nic moc, takže 3 hvězdičky. Intruded Outdoor, tohle je poslední album s takovýma nudnýma pasážema, takže s tím souhlasím. Koda, tohle není studiovka, to je prostě soubor demo nahrávek a tak, takže tím bychom u Led Zeppelin asi skončili. A posledního tady máme Davida Bowieho. Hodně lidí říká, že má divnou hudbu, mně se však líbí. David Bowie, 1967, to je jeho první album. To má 2,5 hvězdičky. Já vím, to album je, jakoby se vymyká jeho stylu, jakožto on hrál rock and roll, že jo, tak. David Bowie, Space Oddity. Space Oddity 3 hvězdy. On se posral, ten, kdo to hodnotil. Já nechápu, jak někdo mohl dát takový legendě 3 hvězdy, ale ok, ok, dobře, jdeme dál. The Man Who Sold the World, ok, s tím celkem souhlasím. Hunky Dory, 5 hvězd, tam je balada Life on Mars a ta mluví za vše, takže souhlasím. Rise and Fall of Ziggy Stardust and the Spiders from Mars, já to nikdy nepřečtu bez chyby. Souhlasím. Aladdin Sane, souhlasím. Pin Ups, to vím, že existuje, ani jsem to neslyšel. Diamond Dogs. Diamond Dogs bych dal 3,5 hvězdičky, ale není to zas tak strašný rozdíl. David Life, to jsem neslyšel a chystám se poslechnout. Junk Americans, jak odešel Mick Ronson a vlastně celá jeho kapela, tak se jeho tvorba celkem změnila a je to slyšet na albu Junk Americans. Takže s tím souhlasím. Station to Station, s tím souhlasím. Low. Máme tu menší problém s albem Low. Já jsem před poslechem tohoto alba od něho očekával strašně moc. To album je slušný, až na ty nudné pasáže na druhé straně. V druhé polovině třeba v písni Varšava. Je to takový nudný, takže bych dal 4 hvězdy, ale ok. Heroes, to je prostě klasika. 5 hvězd, souhlasím. David Bowie, co si, to nevím. Stage, to je živák, to jsem neslyšel. Lodger. Lodger se přiznám, že jsem taky neslyšel. Ale myslím si, že je dobrý. Scary Monsters. Tak to jsem si myslel, že zrovna u Scary Monsters bude málo hvězd. Ale mýlil jsem se. Souhlasím s vámi, tady to neznám. Let's Dance. Let's Dance, s tím souhlasím, protože to album je nějaký divný. Tonight bych dal 3 hvězdy. Labyrinth from the original soundtrack of Gina. To je soundtrack filmu Labyrinth, doporučuju. Souhlasím. Never Let Me Down. 2 hvězdy, souhlasím. Black Tie, White Nose. Tam bych dal 3. One Outside bych dal 4, to je super album. The Buddha of Suburbia. Tím souhlasím.
Earthling by dal 3,5, protože album je tak slušný, no. Hours, s tím souhlasím. Hatton, souhlasím. Reality, jo, souhlasím. Reality Tour, takže já to jsem neslyšel. Next Day, 3,5 hvězdy. A nakonec Black Star, čímž ukončíme dnešní video, protože Black Star si samozřejmě v každém případě zaslouží 5 hvězd. Tak jo. Tady bych tohle video ukončil, jinak se omlouvám, že tamto video je na výšku, ale stránka All Music je prostě na výšku, jako většina internetových stránek. A to by bylo fakt všechno, pokud se vám tohle video líbilo, dejte tu like, pokud byste když tak chtěli další díl stajte, možná i nové série, protože samozřejmě top ty tři interpreti, to samozřejmě bylo jenom jako, to není jediný, co na té stránce, tam je přes 100 tisíc recenzí tady těch alb, takže pokud byste chtěli další díl, mrzněte tu like a já se s vámi rozloučím zatím, čau.